Všem vám přeji moc hezký den a mám tu zase jeden z vašich dotazů. Otázka zněla, co to znamená, když člověk pociťuje, vnímá a vidí, že během svých narozenin bývá často nemocný a netýká se to pouze jeho, ale i třeba dětí nebo lidí v okolí. No, je to taková zvláštní věc, možná si toho všímáte také. Jde o to, že oblast během narozenin, během svátků vánočních, adventu a během Velikonoc jsou takové velice důležité termíny v běžném roce. Potom je to ještě svátek od Velikonoc do Letnic. To je takové 40-denní období po Velikonocích, po velikonoční neděli, 40 dnů, tedy to často bývá konec června. Jsou to hodně silná období v roce, kdy v podstatě tam jde o to, že se uskutečňují obrovské posuny. To období od Velikonoc do Letnic je právě to období, kdy se prodlužuje velice den a přichází velké světlo k nám. Je to takové to období, kdy potom pociťujeme a vnímáme, že jsou delší dny a kratší noci. A potom to vrcholí právě na letní slunovrat. A je to takové hodně zásadní energetické období, kdy nás to vyloženě dostává do vyšších energií, do hodně silných vibrací frekvencí našeho posunu, našich uvědomování, našich změn a našich frekvencí vnitra těla. A to samé se odehrává i v období těch narozenin, těch vánočních svátků a v období před Velikonocemi. Takže se jedná o to, že ať už to jsou různé stavy právě nemocného těla, nemocné duše, někdy také můžeme se cítit velice oslabení psychicky v těchto obdobích. Ale věřte tomu, že je to velice důležité období, každé to období má své důvody a právě to období v okolí narozenin je velice skvělé k tomu, aby člověk bilancoval, aby si uvědomoval, jaké změny udělal, jak se cítí letos oproti tomu, jak se cítil loni. V každém tom roce máme své posunující aspekty, své posunující období a právě tady, co jsem vyjmenovala, ta čtyři období jsou nejvíce posunující. A právě to narozeninové období je výrazné v tom, že tam si máme uvědomit, jak jsme se posunuli a jak jsme udělali ty různé změny právě v těch předchozích třech obdobích, obdobích adventu, období Velikonoc a období Letnic. A tam potom se jakoby hodnotí, nakolik tedy ještě máme co zdolávat, nakolik máme ještě co zpracovávat. Takže berme to, že člověk je nemocný nebo má nějaké zdravotní problémy v období svých narozenin. Berme to jako, že to není zase úplně něco hodně špatného. Je to známka toho, že se velice čistí, pročišťuje, eliminuje všechno zaseklé, všechno, co v tom těle je usazené. A tou nemocí právě to vypukává, dostává se pryč, dostává se na povrch těla, dostává se to právě k tomu našemu uvědomění, k tomu našemu vědomí. A skrze to fyzické tělo jsme upozorňováni, co ještě je dobré zpracovávat. Pokud člověk třeba tomu úplně nerozumí, nebo není schopen to rozklíčovat, co třeba se to děje, co mu to tělo hlásí, tak v podstatě určitě je dobré navštívit nějakého průvodce, někoho, kdo by mu zvědomil, co se odehrává, ale většinou často právě lidé sami vědí, co se děje a jenom si to tak potřebují třeba jenom jako zvědomit nebo uvědomit právě, když s někým promlouvají, když to někomu sdělují. Tak zároveň při tom sdělování si jakoby sami pro sebe říkají, co momentálně prožívají. Takže
nemoc v období Velikonoc, období letnic, období adventu a období svých narozenin není v podstatě nic špatného. Je to jenom uvolnění starých věcí, uvolnění těch zápisů, záznamů v našich buňkách, našem fyzickém těle, našem energetickém těle. Prostě se čistí, uvolňuje, podporuje se právě očista a uvolňuje se místo pro nové věci, tedy nové impulzy, nové nápady, nové inspirace, nové náměty. Člověk v podstatě tou nemocí se velice pročistí a dostává se mu vyšších a větších uvědomění a proto můžeme každou nemoc brát tímto způsobem. Že to není proto, aby nás to zlobilo, trápilo, mučilo, ale je to upozornění, je to navštívení takového zkušebního komisaře, tedy tu nemoc, vlastně nám ukazuje, jak na tom jsme a jak ještě máme pracovat a kam se ještě máme posunovat, co máme ještě v životě měnit a za čím máme ještě jít. A hlavně to bývá o tom, aby člověk více poznával sebe, více měl rád sám sebe, více se uvnitřňoval, více se dostával k sobě a šel za svým plánem své duše. Mějte se pěkně.